Ani očko nenasadíš, protože to je u železa. Do piče! No, kde? Neřešitelný problém, hoši. Já to nejdu dělat. Já to nejdu dělat. To neoděláš. Nevyšrubuješ ani to, ani to, ani to, ani to. Chceš vyšrubovat toto, musíš toto. Na toto se nedostaneš zás. To je pas vedle pasti, pičo. Musíš alternátor ven. Toto povolí všecko do piče ven, aby ses dostal na tam ten šrub. Se nedostaneš. Ježíš Maria vole. To jsou nervy, ty pičo. Nebudu to dělat. Hoči, já jedu do piče s tadyma. Nebudu montovat celý traktor kvůli 2minutové záležitosti do piče. Kurva! Do piče! To není normální, kurva! Když máš malý chod, použiješ očko a můžeš chodit půl milimetru. Abys nechodil, tak udělali toto. Dívejte, já ho dám. A končí. Boha piča, aj s týma kokotama. Ježiše Maria, vole, to jsou nervy. No to, že je volný, ale jak ho utáhneme. No to právě teď jsem ti to chtěl říct. No to, jak ho utáhneš. No nijak, no bude volný. Kristová hodina, vole, toto je kurva stroj. Ježiše Maria, vole. No musíme pičo sundat aj hlavu, snad me tlaká po šábik. Ty pičo vyměnil jednu trubku, kurva! Do piče! To je, vole, nemožné, tady jedinou pičovinku a musíš rozdělat celý traktor. Celý, tak piča, kolik to je, kurva. Celý traktor rozdělat, ty pičo. Vy kurvy slovenské! Zakurvené! Piča, co to je, kurva. Ježíš Maria, do piče! Kurva už! Bože, piča, skurvená, prašivá do piče. Banální věc, která trvá, když hodně, možná 2-3 minuty u jiných strojů. Dám, povolím jednu matku, druhou, šuch, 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 hodím za sebe, šuch, šuch, šuch. No když si největší blbec na země kouli, možná 3 minuty. Tady ty pičo celý, kurva jdem! Do piče! Já se tam nedostanu tím jiným klíčem, kurva. Já musím vyšrubovat půl hlavy do piče. Ježíše Maria, kurva. Co vole? To je kurva nervy toto! Žádný střed, když uvidíš někdy, zkus se podívat, kam má do trubky sykovací. Zbytku strojů na země kouli, ty pičo! Krom tohoto, vole! Hajzli jední! To je pičo nemožné. Zatahuju klíč. Tady je konec. To je hlava, to je utahle momentákem, to je pičo. To normálně, to nemá šancu, to je gola jak prase, vole. Čím je to utahle, a to nepovolím. Nepovolím, tím pádem se nedostanu na to. Pak on se natahuje. To cítí, že ten klíč se tahá nic. To byl darmo pokus, takže nevím jak. Nevím jak, vole, tady je konec náš. Zavazí všecko, já tam nedám klíč, neutáhnu to, hoši. Já to nebudu dělat, já to mrdám. To musíš celé sání, turbo, všecko odšrubovat. Zase. Jo, to je vole normálně dané, normální traktor, kurva, že tady ty pičo, všecko musíš rozdělat, no, já ho tu nenasadím, ani za kokot, vole, no, nenasadíš ho, kdyby ses tam posral. To je tam tak akorát, na piču, to rvalo hrany, skřížený je přes hrany, no. Nic jsem neutáhl, jen jsem natáhl klíč. Pičo. A ne, nedostaneš se tam. Nedostaneš se tam. Protože to je tam. To je tady toto. Tady tuto piču potřebuju utáhnout. Bez piči, nedám ho tam. A to se musí povolit. Ne, jenom tento.
Tento jde zašrobovat, ten jde, tento nejde, ten je nejhorší. Ten se ti povolí. Všechny jsem odšruboval, všecko to drží normálně. Ten se povolí do piče. Já se z toho poseru normálně. Já se z toho musím pojebat. Normálně se poštím, kurva, to si neuděláš nic. Hoši, to je neuvěřitelné. Já to nejdu dělat, to neutahneme. Neutahnu to. Že to, aby si zadělal dekovol z toho vrchu, vole. To musím toto slání dát do piči, všecko rozdělat, nebo já nevím. Prostě to tam nejde se dostat. No, všecko zavází si piče. Celý lakatoš rozdělat, protože to nejde jinak. Jo. Když ti někdo řekne po slovensky tě pozdraví, okamžitě řekni, počkej kámo, trubku a hned ho jedni pohľad. Hned ho zabij. Takovou trubku nos u sebe, okamžitě po té palici. Okamžitě, vole, zabit, ty kurvy. Zasrané, zamrdané. Já to nejdu dělat! Ne! Kurva, dívej! Já musím vyšrobovat to ty držáky! No tady nenasadím klíč! Ty pičo! To ne! Kurva! A tady se nedostaneš, tady musíš golu a tady máš toto všecko a nedostaneš se na